Tak už za sebou máme většinu cesty, právě jsme byli v Evropském distribučním centru, kde jsem si vyzvedl dva nové pruty Black Opsy, na který budu chytat celou výpravu. Kája zdědí moje starší pruty. Oh yes. A jdeme na to, posledních 30 minut před náma a jsme na místě. Na konci léta jsme se s částí týmu vydali na zahraniční výpravu. Volba padla na soukromé jezero nedaleko českých hranic, které jsme měli celé sami pro sebe. Nekoukej! Oku! Vrať to. Osem. Pani, co tam je? Jo! Počkej, a kdo teď? Lete. To jsi chtěl? Může být. Já jsem OK. Jo? Jsi s tím spokojený? Jsem maximálně spokojený, Staník. Na tom jestli jsem ještě nechytal. Tak to je dobře. Už to vidím, ta osmička. Trojka. Trojka. Aka? Ukaž. Počkej, nech se to zaostří. Tedy. Krásně. Už osmičku, než jedničku by to chtělo. No to jo, tak musím zamíchat. Zamíchej. Jdeme na to. Hej. Jo. Vyraď udržel. Tu jedničku držel, já to viděl. Počkej, jo. Andačti jsou jedničce, chudáci. Mě uskrylo tam to jedničku. Vole, vystřihni to. Stando, to znovu řízeno. Ne, já jsem to viděl. Starořeka, známá též jako Jungle Lake, je jezero vzniklé ve starém korytě řeky Odry nedaleko od Ostravy. Jedná se o specifický revír, kde najdete jen 8 lovných míst a málo početnou obsádku zkušených starých kaprů. Dušan, který tu už chytal, nám jezero detailně popsal a my se každý vydali na svá místa. Množství překážek vyžaduje použití vodících tyčí a pravidla zakazují klasické olověné zátěže. Jedná se o revír s obrovským množstvím přirozené potravy, takže jsme se snažili pokládat montáže na místa s předpokládaným přirozeným výskytem kaprů. Vyrazil jsem na průzkum i hned po příjezdu a v rohu našeho lovného místa jsem objevil aktivitu. Proto jsem tam dříve než cokoliv jiného nastražil jeden prut se samotnou 18mm kalčertkou z kopek skvidu a zakrmil jedinou hrstí drceného bojlí tak, abych nevyplašil krmící se kapry. Záběr na sebe nenechal dlouho čekat. Byla to otázka jen pár minut a první kapr byl venku. Obsádka ryb není velká a majitel nasazuje nové ryby jen, aby nahradil uhynulé kusy. Proto je každý úlovek cenný a ta ryba, která sice neláme váhové rekordy, může být starší než já. On není to tak malý. Není, je dobrý. Je? Yes. Je to tam. Je tam. Je to tam. Je tam. Co si myslíš? Tentokrát osnáctka kalčertka. Zkoušíme všechno, co se dá, ryby moc nespolupracujou. Ale vyjelo to. A nádherný starý lisec na konci. Krásná ryba.
Tak pokračujeme. Prvý nočný kaprík, vlastne prvý na tejto výprave na Jungle Lake. Nočná jazda skončil v Trsti. S Daníkom, so Stanikom sme ho dolovali asi 10 minút, ale nakoniec sa to podarilo a je z toho tento nádherný liešťak. Poďme si ukázať. Aj on. Tak ho poďme pustiť a skúsiť chytiť ďalší teda. Čau. V noci jsem se soustředil na hlubší části našeho sektoru. Záběr to ale nepřineslo, a tak jsem jeden prut přesunul těsně pod protější břeh, kde jsem po rozednění spozoroval rybí aktivitu. Nenápadná nástraha s minimem krmení a po chvíli jsem slavil úspěch v podobě dalšího kapřího veterána. Po klidné noci tady máme první rybu. Ráno jsem to převezl a na 15 skopek skvitl na půl s popkou, neutrálně vyváženou. To vyjelo. Včera jsem pořídil nový pruty a už je mám pokřtěný, takže parádička. Tak pokračujem. Vítek, který se mnou sdílel místo, odchytával levou stranu našeho sektoru. Pravděpodobně nejklidnější část celého revíru. Chvíli po mně se dočkal prvního záběru a po dlouhém souboji na vodě podebral pod člunem nádhernou rybu. Prvních 24 hodin jsem se trápil jenom s cejnama. Tak jsem tam dal citrus vaftrsku asi do metrové hloubky. A vzal mi to konečně takovýhle brutální řádkáč. Naprosto přírodní ryba. Má obří ocas, šupiny. Musel jsem ho dostávat z dvou vázek. Ale podařilo se. Koukněte na něj.
Tak jo, jsem s bráchou na místě číslo 3. Včera jsme pozdě, synka, kluci tady byli už od čtvrtka do 9, tak nám vylosovali naše lovné místo. Tím pádem nám vylosovali číslo 3, což asi si myslím, že podle mě je, a nevím, možná i podle bráchy, je to nejlepší místo tohoto jezera. Jsme s ním spokojení. Máme tady víceméně nejužší část jezera. Je to takový prostředek jezera. Takže ty ryby projíždějí zprava doleva. Jo, tady je přes to naše nejužší místo. Tak tím pádem se snažíme nějakým způsobem odchytávat. Víceméně chytáme na protější straně, na dalenějším břehu, přímo pod rakusy. Tam to pořádně rozkrmíme vždycky. No, pořádně rozkrmíme spíš nějakých 5 hrstíček, nějakého drobnějšího krmení. To vám později řekne brácha, jaké používáme krmení. Už máme za sebou 2 noci. První noc se nám podařila, mně se podařila ryba 13,5 kg, bráchovi 13, hnedka po hodině, co jsem chytl já. První večer na Jungle Lakeu a mně se podařil tento nádherný lisec. Je asi půl druhé ráno, super sobě na lodi, co víc si přát. Na rozjezd pěkná rybka. Mám neskutečnou radost, je to můj první polský kapr. Můj první polský kapr, první večer, luxus. Večer nám vychází na jedničku. Máme před sebou ještě další 2 dny, tak uvidíme, jak se nám to ještě dál vyvrbí. A zatím spokojenost veliká. Pro krmení tady volíme nástrahy citrus a strawberry crush. Děláme různé mixy, jsou to takové mixy, které bychom normálně nepoužívali na našich vodách, kde chytáme. Ale tady tato situace tady prostě to vyžaduje. Takže děláme, volí se v podobě drceného, flaky, používáme peletky různých průměrů a k každému krmení používáme patřičné dipy, sporové syrupy a podobné kouřové dipy, které se nazývají plum joys. Takže mám tady celkem 3 druhy krmení, zvolil jsem strawberry crush, na druhý prut dávám scope squid a na třetí zkouším hotunu. Zatím mi funguje varianta strawberry crushe. Dávám do toho i citrus poletky, mám to zalité i sporovým citrus syrupem, dělá to pořádný bordel pod tu vodou, který by to prostě naláká na to místo. Pokaždé na této vodě prostě není potřeba nějak krmit velké množství, stačí 2-3 hrstí na montáž a nebo 5. A ta ryba si to prostě najde. Jak říká brácha, ty ryby tady projíždí z pravé strany na levou stranu a projíždí nejčastěji večer, takže se snažíme tu rybu ne jakože nakrmit, ale ji odchytit, zaujmout ji, aby si zobla tu naši prezentovanou nástrahu na tom našem místě. Používám víceméně také ty nadlehčené nástrahy. Používám wafterský a pobabky. Vůbec na dno nedávám vůbec žádné nástrahy. Ty místa, které jsme si tady zvolili, my tady chytáme, jsou většinou štěrkového typu, takže kuličky krásně voní a ta kulička, která se na tím dnem nanáší, je opravdu atraktivní pro tu rybu. Jsme v Polsku na Jungle Lakeu, je to voda, která je proslulá tím, že je kompletně celá prorostlá, jsou tady různé popadané stromy, keře pod vodou, takže vyvážíme přes vodící tyče, kde ty tyče máme napíchané přesně nad těmi váskami a silně vedeme přímo přes ně. Nakrátko musí si tady používat odpadávací montáž, nebo odpadávací olovo, pardon. Takže my tady s brachou používáme prostě nastříhané gumičky od duše, od kola, kde zahákneme nějaký kámen těžší a pěkně to přesně vyskonujeme. Já tady chytám, i bracha chytá, máme vždycky jeden prut na straně našeho lovného místa, chytáme ho za rožkem, jo, takže prostě máme silon vede rovně, potom máme pichovou píčku ve vodě s háčkem a pěkně to odkloníme doprava nebo doleva, brácha odklání, přesně za rok.
Takže jsou tady různé možnosti, je tady miliony možností, že člověk si může opravdu tady něco vymýšlet, zkoušet, je tady prostě opravdu spoustu možností, takže budeme bojovat dál a budeme snažit chytnout dalšího kapra, máme zatím draku chyceného po jednom kaprovi, chceme chytnout aspoň jedného každý, takže máme před sebou poslední noc, tak snad se nám to podaří, moc si to přejeme. Tak pojď pro mě. Bereš ho a uděláme si double? Držím ti palce. No jo, mohu nechat dole. Ale viděla jsi už, že jsem fungoval. Odtrhávat ty vidličky mám děti. To je sám to zlo, žádný odhátání. Ty máme děti. O jedno dvě lupnutí si utáhni brzdy. To je větší nebo menší? Menší, jo? Když nevím, že tady kačička nemocí, když to zvládne. To už mám za to bosíru. To je tady to. Dobrý, povol, ty povol. Já musím tak. Tak, máme tady poslední večer. Kapře na nás kašlou, tak jsme se přeorientovali na Amury. Zatím nás to fakt baví. Kája se sotva odsprchovala. Přišel první záběr, tak se tady s ním teďka mazlí. Jenom jsme ho dotáhli ke břehu. Rozjel se druhý prut. Berou na všechno, co tam hodíme. Jediné, co jsme změnili, kašleme na bojlíz, krmíme tygřák a řepku a chytáme takové půlmetrové hloubce hned pod rákosem. Tento přišel na citrusovou vaftrsku. Co začíná? A Kain přišel na normální skopek, spytkal čerpku s popkou na panáčka. Takže paráda. Žem? Můžete pouštět. Pustíme je. Já nevím, souka jsem si odrýkla. Tak pojď, Ponaře. Tak čau. A je to ještě. Jsi přesavený? Svůj. Bylo poslední ráno a nejmladší člen našeho týmu ukázal své kvality. Vítek vsadil na nejklidnější partii jezera, kde se sice neukazoval moc ryb, ale vsadil na to, že právě ten klid by mohl nalákat největší ryby tohoto revíru. Od snídaně nás pomalý záběr vyhnal na vodu a po půlhodinovém souboji podebíráme největší rybu jezera. Závěr, o jakém jsme nikdo ani nesnili. Thank you.
Poslední ráno před náma a přišel takový duševní cíl výpravy, brutální šupináč s váhou přes 22 kg. Takže topka. Vzal si Ronny Rig s citrus popkou 12 mm, kousek od rákosu. Nádherná ryba. Kapr se nesmí dívat na vodu, on by chtěl uplavat, on musí být na břehu. Že jo, to nevíš, to říká Radim. Máme ty kokos, Mr. Palach. Mr. Olympia Palach. Olympia. Jeden je pod labutěma, teď už nevím, co radši vyndal. Ne pod labutěma, krmnej, krmte jich tam. Přesně tam jsem to házel. Mám ho. Tak to. Tak to. Pomohu vidět. Vyslej. Budeš hodný. Slibuješ, že budeš hodnej? Já ho dovidím. Natáčíš? Kdyby jsi mluvila na Mirka.